třetí díl Giant League Grand Prix Cube a vítězství pro Petra Kelemena nově v barvách týmu Tudor Pro Cycling Team. Tak jak se ti jelo? Dneska to bylo trošku těžký, protože mám za sebou docela těžký blok tréninku, nebo i závodu teda, kde jsme závodili 7denní etapák ve Francii. Ale bral jsem to hlavně tréninkově, vrátil jsem se ze Švýcarska kvůli zrušení 23. Paříž-Roubaix, takže jsem teď na 14 dní doma dodělat školu a závodit si trošku v Česku, ale musím říct, že závodil jsem mi dobře. Jel jsem teda z Prahy tréninkově, takže ještě pokračuju na Šumavu. Při závodě jsi jel tvrdě za svým 22 bodů. Nový tým, slyšel jsem něco o Cancellarovi? Jo, tak je to vlastně Cancellarovo tým švýcarský. Letošní sezónu teda máme kontinentální licenci, ale v příštím roce jdeme do druhodivizního pro týmu. Tak to byl Petr Kelemen, vítěz Grand Prix Cube a ať se daří. Děkuju.